ty, kdo to vydraží, se hoděj nádherně. Takže jdeme na to, vyvolávací cena 100 padek. Kdo dá víc za skleničky? Tak kdo dá víc? 160 Zuzka, 170 Saša. 180 říká. Tak kdo 180? Kdo to řídí tu dražbu? 180 Sašík, ano. 200, kdo to byl, paní Zinderová? 200, paní Zinderová, výborně. 300, Maruška. 350, Sašík. 400, máme paní v klobouku. 410, Sašík. 420. No, vy jste výborný, 420, Zuzka. Tak kdo dá víc? Všichni to nenecháte Zuzce. To má doma sklenic. 420, jo. Tak kdo dá víc? Zuzka 430. 450, tady paní s kabelkou krásnou, výborně. 450 za skleničky. Úžasné skleničky s logem. 450 poprvé. Sousedi. 460 Sašík. Ano. Za skleničky 460 do rodiny Janečkovic. Ty taky nemají nic ze srdce, že jo? Ještě. 470. Zuzce opis skleničky jde. 500 hezký. Paní s kabelkou za 500. Skleničky ve slámě. S logem srdce slabším. Kdo dá víc? 500 poprvé. 510. Janečkovi to prostě ženou. 510. Janečkovi. 510 poprvé. 510 podruhé. 550 je nabídka. Paní s kabelkou. 550 za skleničky. Tak kdo dá víc? 550 poprvé. 560. Musíš to pořád takhle napínat. 560, Janečkovic mladej. Hele, kde na to by dělal? No těžko říct, kdo ho sponzoruje, že jo? Začala škola, dostává to. Jak se to jmenuje to dýško? Myslíš, že dneska pesní? Dýško od rodičů je moc pěkný. Tak